jak lvové v kleci jatí. My bychom vzhůru k nebesům, a jsme ze zemí zpětí. Nám zdá se z hvězd ževaný hlas. Nuž pojďte blíže, páni hrdovci, jemž hrouda nohy líže. My přijdem, dál to neumím. No my slyšíme. A jak je to dál? Dál to neumím. No, nepotěšil se mě, chlapče. Ani já vás nepotěším. Vrší je celý, na koníčky pojedeme na lukách, a žlukačka za lukách. Pojedeme